Jsme připraveni, jsme v Zádveřicích, v Rakové, jsme na Zlínsku, jsme doma u paní Jany Španělové v kuchyni, ona je opřená, zapřená do své elkové účkové kuchyně a budeme teď společně dělat bramborové řezy, ještě navíc s krémem, pocákané čokoládou a taky tam bude marmeláda, jestli se nepletu. Odkud ty řezy máte? Řezy mám po svojí mamince, které v naší rodině už máme asi určitě 50 let, 100% díl. Co já jsem na světě, tak je znám. Co si máme připravit nejdřív na to těsto? Takže na těsto potřebujeme 40 deka cukru, 8 žloutků a nastrouháme si tam trošku citronové kůry, aby to vonělo. Pak přidáme nastrouhané brambory 40 deka a z 8 bílků sníh a 10 deka hrubé mouky. Nakonec dáme kakao. A na krém 2 celé vejce, 20 deka cukru, kakao, 2 lžíce vody, 20 deka másla. Bude ještě něco na polevu nebo tak? Nahoru na řezi dávám marmeládu, aby to mělo trošku kyselkavou chuť, protože tam všady hodně cukru. A polevám čokoládou. Čistě rozpuštěnou? Čistě rozpuštěnou. Ona, maminka, tady měla polevu napsanou, ale jak už jak si se mi nechce, tak... Jo, vám se nechce? Mi se nechce, ano. Tak jsem si to zjednodušila a dávám jenom čokoládu rozpuštěnou. Pochoutkový rok na sladko. Co je to první, co musíme na těsto udělat? První si dám šlehat žloutky s cukrem. A vy jste používal moučkový cukr. Ty žloutky s cukrem šleháte, anebo spíš třete? No, správně by se měly třít, ale já to dám do robotu, oni se tam utřou i ušlehají, že? Takže metlou prostě. Ano. Tu vy máte krásného robota, to je hodně stará věc. 43 let. Ten jsem dostala od svojich spolupracovnic v práci na jako svatební dar. A pořád fakčí. Má jen jednoduchá tlačítka, černé start, červené stop. A jede to! Jede to! Přese se to! Ušleháme. Jak dlouho asi? Já to tam těch 20 minut asi nechávám. Máte moderní kuchyň a přitom jsme tu jak v muzeu. No, aby, s tím strojem. Aby o mne neprojevilo muzeum právě zájem. Pak přidáme nastrouhané brambory, nahrubo najemno. Najemno nastrouhané brambory. A vy mi určitě pomůžete jich nastrouhat. Já sám. O toho jsme tady, o toho jsme přijeli. No však ano. Ty brambory jsme předem uvařili ve slupce. K ním pak do té mísy co ještě všechno? Pak už jenom z 8 bílků sníh a mouku. Mouku střídám se sněhem, jo? Vždycky dám, já nevím, dvě lžíce toho sněhu, zasypu moukou a zamíchám zjemna do toho těsta. Pomalu, aby to nespadlo, aby to bylo krásně nadýchané. Nakonec kakao. Kaká dáváte kolik? Od oka. Tak odhadem 2-3 lžíce. Odhadem polevková lžíce kaká. A citronovou kůru. Je tam už všechno? Doufám, že jsme na nic nezapomněli a dali jsme tam všechno. Je určitě. Takže to shrneme. Cukr, žloutky, brambory nastrouhané, uvařené, trochu soli, sníh z bílků, mouka, a kakao a citronová kůra. Ano, přesně jste to si zapamatoval, je to tak. A teď s tím co? Teď s tím na plech, nebo já to dávám na brutván, aby to bylo vyšší. Na co to dáváte? Na brutván. Pekáči říkáte brutván. Já nevím, jak se to... Včera jsme tam měli kačenu, dneska tam máme buchtu, no. Obě varianty jsou fajn. Takže ten váš brutván, můj pekáč, jste vymazala sádlem, vysypala strouhankou. Ano. Můžeme vysypat ale třeba i moukou hrubou. Ano, samozřejmě. Jak kdo je zvyklý. Vylijeme. Nějak to uhladíte nebo ne? Trošku mám tendenci to uhladit, ale ono se to rozleje, protože je to dost tekuté. A teď s tím do trouby na takových 30 minut při 180 stupních. Máme upečený korpus, necháváme ho skladnout, abychom mohli rozříznout a pak naplnit krémem. Jak uděláme ten krém? Takže na krém je potřeba 2 celé vejce, 20 deka cukru, kakao, zase tak od oka, aby to bylo tmavé, 2 lžíce vody a to ušleháme v páře. Ve vodní lázni. Ve vodní lázně, ano, správně. Takže do hrnce, ten hrnec položíme na další hrnec s vodou, ano. A šleháte. A šleháme. Až do zhoutnutí.
Necháme vychladnout a přidáme 20 deka másla. Povoleného. Povoleného. Ale krásně se to spojilo, takže jsme to odhadli ve správnou dobu. To znamená, je důležité, aby teplota másla i krému byla stejná. Byla stejná. Teď jsme rozřízli korpus. Necháme si ten původně spodek, by měl tvořit vršek toho dezertu, protože ta plocha je rovnější. Ano. To znamená, to, co přijde ve výsledku na spod, tak rozříznu tou část toho korpusu teď. Natřeme to marmeládou. Jakou volíte marmeládu? Rybízová. Správně kyselá. Správně kyselá, ano. Vydatně nebo jen tak lehce potřet? Já to potřu asi lehce. A dáme tam ten krém. Teď na ten krém přiklopíme druhou půlku toho piškotu. No a navrch rozetřeme obyčejnou rozpuštěnou čokoládu. Pak to dáte do chladu a může se jíst. Vypadá to krásně. Vrstvená buchta, piškot prokrojený s kakaovým krémem, rybízovou marmeládu, navrch krásně čokoláda. Co na to říkáte? Jak vám to chutná? To je tak úžasně vláčný, že když to zkousnete, tak vlastně v první chvíli nepoznáte, jestli jste u toho piškotu anebo už u toho krému, protože oboje je i tou konzistencí propojitelné. Kdybych to měl ještě něčemu přirovnat, tak je to něco mezi vláčnou buchtou a zmrzlinou, kterou děláte třeba z kakaového krému nebo z termixu nebo něco takového. Prostě to plně pohladí na tom jazyku, rozplyne se vám to a je to, jak když jíte krém ani ne buchtu nebo piškot. Děkuju moc. Potěšil jste mne. Já jsem moc spokojený, mně se to líbí a chutná mi to. A já vám doporučuji, abyste se podívali už teď na naše stránky www.pochoutkovirok.cz, kde najdete fotografie, videopostup, psaný recept, seznam surovin, abyste si to doma mohli udělat. Tímto Janu Španělovou posíláme do finále díky výběru poroty. To znamená, že se s ní ještě uvidíme jednou na konci roku a budu držet palce, ať tenhle recept získá hodně popularity mezi vámi posluchači. A moc děkuju za návštěvu, za to, že jsme mohli být u vás v Zádveřicích. Děkuju vám taky za návštěvu. Naschledanou, budu se těšit. A za chvíli, milí posluchači, setkání s naší porotou. Už teď se těší Naďa Konvalinková, Pavel Pospíšil a Jaroslav Sapík, že otajní další recept a nám řeknou, co budeme ochutnávat a učit se příští týden.